pa. Nazdárek lidičky, zdravíme vás, další hledačky. Podívejte se, hlejte se, normálně jako prší a my jsme v lese, ale normálně na hledačce. Ale máme sebou i jiný vercajk dneska. Máme košičky, takže jsme na takovej dvojtej. Jo, jedno i druhý. No a Míla, první signálek. Co to je? Já nevím, ale to nevidím. První signálek našlo něco takového. 70 signál. Jo, já to asi nějak zkusím vyzkoumat, co to je. Patch braille. Já houbu mám. No vidíš, patch braille nemám. Takže je to asi mince. Nevím. Okouknem to. To asi nebude možná. Nevím. Okouknem to po intru. Jdeme na to. Něco tam je na tom sensoru. Já tam nic nevidím. Nevím. Takže, ač tu jdu, ale vidím, teď jsem to zahlíd. Tak představ si, že to bude asi soudruh. Ne, jo, takhle sežraný. Mně se zdá, že teď tam vidím jedničku a nulu, deseti halíř. Takhle, když to mám. Asi jo. No, to je škoda. Já jsem taky čekal něco jiného. No podívej. Mám to jako napříč. Jo, vypadá to. Vypadá to, že jo. Tak jo. Tak bohužel. Tak, jdeme na to. Houbičky nám pomalu přibývají. Až bude nějaká jo pěkná, tak určitě ukážem. A teď to nemám signál 40. 40, je to mince. Tak 40, to by mohl být malej krejcar, je to nějaký těžký. Já jsem uň, že jsem si nevzal teda to, ty brýle. To zkusím asi teda nějak očistit. Uvidíme. Já si tak v duchu typuju jedno krejcar Františka Josefa, ale zdá se mi to strašně těžký. Myslím si, že jsem se nemýlil, že to opravdu je jedno krejcar. Co říkáte? Nebo jo? Nebo ne? Abych řekl, že jo, jedničku vidím, jo, je to jedno krejcárek. Tak upijej, máme minci, super. Tak tady máme takovýhle krasavečky. Tři vedle sebe, pěkně. Jak tady byl další. No a ještě jsem tady jednoho viděl. Tak. Vedle byl signál, byl to bordel. No jde, přibývá. Tak, signálek 22. Je to zde. A ano, dlouho jsme nenašli. To vojenský knoflík, jestli vidím dobře. Je tady tma jak v pytli. Křížený římský meče, malinký. Tak, máme knoflíček vojenský. To je dobrý, to je paráda. Radost.
vypíjejí. Dobrý, dobrý, pokračujeme. No jo, je tam. Je tam. No, tak tady jich je víc tady. Tady jsem ještě neviděl. Tady taky. No, vidím, vidím. Tohle, tohle taky. Rostou, rostou a dokonce ještě lidi začínají, tyjo, je to, porostou ještě dlouho, si myslím, že mrazy to utnou potom. Ukaž, ale to mám hezky v očištění. No krása. Jo. Podívejte se. Takový malinký by šli nakládat. Jo. Tak a teď se pochlub ještě z mincí. Z mincí? No jsi říkala, že máš minci, ne? Ne, minci je něco kulatýho. Jo, něco kulatýho. Krásný, já ho vidím. Jako je to docela složitý teda dělat bubojí jako. Ne? Jo, je. Je to, teď já jsem si to zrovna říkal, že je to docela náročilý. Je člověk uspokojený z jednoho ani z druhého teda jako jo. Ježíš, jo, to je kule rozplácla. Jo, tak já nevím. Je, hele, tohle to teda fuj. To je ta, jo, to je světlice toho do bordelu. Jo, to je rozplácla kule. Myslím si to teda. Tady jako kdyby tam byl vzor, ne. Asi je to rozplácla kule. To mám přesvětlený lidi teď, jaká tady byla tma, tak jsem to zase přesvětlil, ach jo. Tak, zatímco Míla loví hříbka, tak já tady lovím signál 40. Jestli se nepletu, je zde, pěkně pod kořenem samozřejmě, jak jinak. A myslím si, že se nepletu. Je to mince, ale tady v té tmě nejsem absolutně schopen určit. Jinak houbičky přibývají, pomálu a jistě. A my už jsme to otočili koutu. A můžu vám říct, že prostě takhle na jednou ty dvě věci jdou fakt blbě dělat. Tak, mrkneme na to. Co tam vidím? Já bych řekl, že je to krejcár, zase malej. No jistě. Je zakrustěný samozřejmě, ale je to jedno krejcár. Ročník, to jde mimo mě. Ale dobrý, druhá mincička. Moje, třetí dohromady. Tak lidi, teď to byla mordovačka. Prostě pojď tímhle kořenem, všude kořeli, všude. Všude, všude, všude. Už jsem to chtěl zdávat normálně. Je to zde. Vypadá to, že je to kolečko. Vypadá to a jsou druha. Teď jenom kterýho. Protože tady je lvíček v paveze. Určitě. Velikost, koruna nebo dvoukoruna? Dvoukoruna. Tak to už jsme dlouho nenašli. Trošku, aby to bylo vidět. A je to dvoukoruna československá. Ročník vám nepovím. No to fakt mý oči to nezvládají. Ale dobrý, je to kolečko. Dvoukorunku jsem nenašel dlouho. Tak upijej. No koukáme na míly nálezy teď, to je no něco to je, ale to je nějaká cedule, no ale to je bída. Let's talk. To je taky bída, věď. Nějaká žíce to bude. Jo, hliníková žíce. Bez vršku, bez podku. Taky dobrý. Ale tu to si nevíš. A teď? Jo, to je odznak, ano, máš pravdu. Je to zaostřit. Tak a Míla má tady takovýhle nějaký oznáček. Lidičky. Víte, co to je? Taký křídílko, ale ty měly dvě, ne? Že by bylo ulomený? Jo, ale to nevypadá. Nezapadá. Možná jo, nevypadá. A je to těžký. Je to fakt těžký, jako kdyby to bylo snad stříbrný. Tak teď se zatáhlo, ale tady by asi mělo být vysvětlení, co to je. A my na to prostě nevidíme v téhle tmě.
i když si vemu brýle, tak mi to bude předplatný, takže asi uděláme detail, tam to bude vše, ukázané vysvětlení, zaostřit i potvoro, dobrý. No. A ještě jsem neukázal hovišky, máme takovýhle, 2,5 košíků, no. Takže jeden košík. Dobrý to je, 2 věci najednou a řeknu vám, že to jde blbě teda. Detekovat a hledat. Vyměníme si to. Jeden bude to, druhý to, pak se prostřídáme, tak. Budeme pěkně chodit na houbičky spolu, anebo detekovat spolu, tak. Tak jo, tak jo, halejte se lidi, my mizíme, protože začalo jít jako s konvem, měli jsme to akurát. Zatím. Papa. No darek lidičky, tak jsme zase na hledačce s Mílou. Vyrazili jsme dneska, hledali, nechtěli jsme do lesa, protože Mílu to láká víc na houby, než na hledání v lese. Takže jsme vyrazili na louku, našli jsme takovouhle loučku. Moc tomu nedáváme, protože tady, co jsem koukal, tak narychlo, tak tady nic extra nebylo, takže spíš jenom, že by mohl padnout nějaký náhodný nález. Včera jsem byl v lese, hodinu, 20 minut zhruba, do setmění a teď na mě málem spadl žalud. Jediné, co jsem tam našel, bylo toto za celou dobu. Jinak asi 4 nebo 5 pozlátek, takže to byla taky chuťovka, takže jsem ani vlastně nevytáhl fotoaparát. No a teď teda mám druhý signál na louce, první bylo víčko od zavařeniny, druhý je zde. Signál 8-6, takže si myslím, že knoflík. A je to tak. Je to knoflíček. Já tam na něm nic nevidím. Ještě můžu zkusit vzít brýly. Ale asi tady možná nějaký psaní klasicky. Dobrý. Tak zkusíme, uvidíme. Tak první nějaký normální signálek, 30. Tady jsem ho krásně vydloup. To vypnu. A vypadá to na mincičku. Je to první republika. 1920. Poslední samozřejmě nepřečtu, klasika. 25 asi, nebo 23, a je to 5 halíř. A kdyby to bylo 24, tak by to bylo úplně petka. Takže 5 halířek. A vážně teď nevidím. 23, 25. UPA, první mincička. Takže takovýhle splašenec teď, signálek. Pasta. A předtím jsem měl, nic, já si tady natáčím. Předtím jsem měl něco takového. Nevím, co to je. Těžké, nevím, super. Tak Míla se přišla pochlubit. A našla meziválečný desetifenik 1925, myslím. Takže je to ten, co jsem našel minule, akorát, že tenhle je hodně lepší. Teda něco hezkýho. Je krásně učkej. No vida, super. Nemusím se babrat s tamtím a čistit ho. Tak. Tuto? Ježiši, tuto má Míla, tuto. Tuto je nějaké víčko. Nevím,
Fojvko asi ani ne, to je moc velký. Máme tady něco? Nemáme tady nic. To bych normálně rovnou vyhodil. Ano. Tady se mi něco zdálo, že tam něco někde je, ale možná je to kousek žíce. To by mohl být kousek žíce. Není. Není? No to by mohl být kousek žičky. No, tuto klasika, že jo, ale tohle to je nějaký ten, to byl sliteček. No, bojnice a sliteček, jo, olověnej. A tuto. To je z nějakého odznaku. No, jsem si myslela, že by to možná mohlo být. A ještě má tady takovýhle kousíček z nějakého odznaku, nebo... Když je to dost slavoučký, možná nějaká cedulka. No. Moc písmenek tam nezbylo. By se možná zbytek taky v okolí válel ještě. Tak to je všechno. Pěkný. Ježišku. Nějaký zbohatlík. Signálek 22, lidičky a 22 bývá socialistická koruna a to by to mi možná i odpovídalo, co říkáte. Vrubkovaná hrana. Je, ta dostala chudíra. Je to ona, ale ta dostala zabrat teda. Tak. Dle mého názoru nejkrásnější mince. Z tý je vždycky radost. 59. rok. A Lvíček na svobodě. Se budu muset podívat, jak si stojí. Já teď nevím, jestli je to 52, 9, 9. Jupiej. To poznáš podle víčka. Tak, Míla vakcínu. A já teď signál 10, což je takový divný signál. První republika. Škoda, že těch mincí zase tady není víc, protože si myslím, že by nemuseli být špatný, když ta koruna mi překvapila, nakonec nebyla tak špatná. 20 halíř, první republika 1921. To je UPA. Je to kolečko. Radost. Tak, signálek 12. Je to zde. Buď to bude nějaký plíšek, měl to spad pavouk. A nebo to něco bude. Já tam něco vidím, nějaký nápis, že by to byla svátostka, asi budeme oplachovat. Je to ve špatném stavu, ale lidi, já fakt nevím, po okrajích jsou vidět nápisy a já vůbec netuším, co by to mohlo být. Ne, opravdu nic nevidím. Já si typuju svátost, ale nejsem si vůbec jistý.
nevadí. Tak nebo tak, pěkný nález, i když je v takovém stavu. Super. Teď jsem si myslel, že jsem našel nějaký odpad. Jo, ale podívejte se tady na tu spodní hranu. Mně se zdá, že tam vidím zdobení. Ale co by to bylo? Prsten? No, uvidíme, uschovávám. Materiál těžko říct. Zajímavé. Fakt nevím. Tak letím za Mílou, protože tam má teď úspěch. Ne jeden, prosím tě. No tak víc úspěchů, ale tenhle ten je echt. Ten je krásný. Ale ten je krásný. No jo, i s ouškem. Tak to je pecka. Zdobenej. No super. Tak to jako jo, to opravdu jako jo. Podívejte se na tu nádheru. To je nádhera, to opravdu je parádička. I s oušičkem, kompletka. Už dlouho se nepoved. Vždycky nějaký zbytek, úlomek. Super. Tak to gratuluju. Ježiši. Tuto vyhodím. No, to je podložka. Ten jsem našla ještě teď. Klasika. Základ hledaček. Máme. 1899. Je mi tam klíká dohledávačka. 1899. Pěknej. Paráda? Jo. Tohle to je asi kousek nějakýho, to vyhodím. To je knoflíček. No, pěkný. To je možná kousek třesky nebo nějaký železo, nevím. To je botní podkovička. No, kousek. A tohle to je pryč. To je nic, to je harmonika a tady to... Asi kousek nějakýho buď kroužku, anebo... Nějaký. Nějaký. Něco kus techniky. Hledá. A nenajde. Takže my se s váma lidičky rozloučíme. Máme padla, máme tohle. To se tady jen tak takhle jako vyrostlo z ničeho nic, takovýhle krásný křemenáči, jenom prostě nádherný. No. Náhodnej nález. No, hezký pěkný. Jsou. No a jinak jsme na tom takhle. A já myslím, že ne vůbec špatně. Tady to netuším. Jestli to je fakt prsten. Vypadá to něco staršího. Viděla jsi to tady? Já jsem koukala, no. Je prostě zdobení, nevím. A tuto to je prostě absolutní pecka. To je krása. Jo, ještě jak jsme měli označek, my už jsme na to přišli. S toho udělám do detailu fotku. Tak je to nějaký šestsokolský sled 1948, asi 11. Tady je něco o Jablonci. My jsme si mysleli, že to bude stříbrný, když je to v takhle krásném stavu. Asi ne teda, no, ale je to nádherný. Dobrý. Vojenský knoflík. Nějaký mincičky. Dobrá. Je to zase rozmazařová. No, není to vůbec špatný. Já jsem spokojen, co ty? No, taky. Tak je to dobrý. No, ještě na houbičky bysme tak mohli. Na houbičky půjdeme. A šípky půjdeme. Někde na trhu. A šípky. Nevíš, to já vím, ale můžeš na mě koukat. Já mu ještě jeden košík na šípky, najdeme u louky, já půjdu detekovat, ty budeš trhat dva košíky šípek. Jo. Aby si byla uspokojila. Jo, tak jo. Tak jo lidi, tak se mějte fanfárově a úžasně, nazdárek, bazárek. Papa. Papa.